Okay, we are leaving the Half Dome today, or for today. It was lots of fun, but we have to go because the hike master will probably take all day to get down the mountain again. The hike master is right here. Ahoy! Ahoy! And these are the last pictures of the mountains, or the last video. Takže jsme pomalu se chystáme na cestu dolů a natáčím poslední video, nebo poslední na kopci. Takže tady jsme byli, tady ještě pár lidí dneska, ale za chvíli půjde asi každý dolů, protože to trvá nejméně 4 hodiny, 5 hodin dolů. 4 hodiny, no. Pro mě asi míň, ale Angela bude pomalu. Takže tohle je video tady na kopci. No a tam dole, teďka, jestli to je vidět, tam je ta cesta, jak jedou auta. Takový majinký. Takže Angela tady stojí teďka na konci ty skály. A tam to jde pak dolů úplně jako bum. Tam nic není pod tím. No boom. Bum, šabum. No boom. Takže když bude zlovit, tak zafouká větříček a bum, Angela is gone. Already, hike master 5 over.